Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, hlásí se vám Iveta Richtaříková a spolu se mnou první letem světem internetem tohoto týdne. Já vám přeji skutečně nádherný den, protože září, zdá se vydařilo, nebo alespoň jeho začátek, máme takové prodloužené léto, tak doufám, že si toho užíváte. No a nyní už nám nezbyde nic jiného, než se pustit do toho, co se okolo nás děje, a je toho stále hodně. Začneme na včerejších Parlamentních listech článkem, který má titulek Přemluv cikána. Mladý Klaus přichází s přelomovým zákonem, který nepotěší Evropskou unii ani sluníčkáře. A tohle nám o něm řekl. Pondělí se v poslanecké sněmovně ve Státních aktech uskutečnil pod záštitou poslance Jiřího Kobzy seminář na téma svoboda projevu a právo občana na pravdu, který se týkal svobody slova a toho, jak média manipulují. Vystoupil zde i poslanec Václav Klaus mladší, který stručně představil svůj návrh zákona, který by měl hájit svobodu projevu a zakazoval by cenzuru. V krátkém rozhovoru pak Parlamentním listům řekl více. Klaus na úvod řekl, že svoboda slova je jedním z pilířů naší civilizace. Lidé by podle něj měli mít právo říkat chytré i hloupé názory, inspirativní i provokativní. Nyní existují tlaky na to, aby svoboda slova byla omezena. Klaus řekl, že ve chvíli, kdy vznikne centrální autorita, která bude říkat, co je a co není objektivní, nebude tu už demokracie. Objektivní jsou podle něj pouze matematické vzorce. Nyní jsou podle něj lidé vyautováni z diskuze už i například kvůli tomu, s kým se přátelí a s kým mluví. Do škol se hrnou v uvozovkách pravdy, co je a co není fake news. Studenti by se podle něj měli učit hlavně historii a matematickou logiku, aby si mohli sami na věci udělat názor, ale dávat v uvozovkách politruky do škol je cesta k totalitě. Podtitulek: Právo říkat i věci, které se mi nelíbí. Klaus řekl, že je zastáncem free speech, svobody slova. Svoboda slova by se pouze netýkala výzev ke genocidě a několika málo věcí, na kterých se shodne celá společnost. Dnes se prosazuje takzvaná fair speech, která se nikoho nedotkne. A pokud se někdo k někomu vyjádří kriticky, je to označováno za hate speech, tedy nenávistnou mluvu. Správci sociálních sítí a šéfredaktoři budou podle nových pořádků určovat, co je pravda a kdo má pravdu. Klaus řekl, že ho sice osobně uráží, co říkala tenistka Serena Williamsová na finále US Open, kdy obvinila sudího ze sexismu, ale podle něj má právo říkat i pitomosti. Vy máte ale právo říct, že kdyby byla bílá nebo kdyby byla mužem, dostala by vyšší trest, řekl Klaus. Kdo by to řekl, byl by ale podle něj neomarxisty označen za sexistu či rasistu. Podtitulek: Dnes nemůžete říct přemluv cikána. Neomarxisté určují, které třídy jsou utlačované a které ne, které mohou být uráženy a které ne. Podle Klause nikomu nevadilo, když byli v kampani před volbami 2010 uráženi důchodci. Dnes nemůžete říct přemluv cikána, to je nepřípustné, řekl. Klaus též zesměšnil různé iniciativy, které podepisuje určitý počet známých signatářů. Přirovnal to k tomu, když výzvu proti Einsteinovi podepsalo několik desítek nacistických vědců. O pravdě ale nerozhoduje počet. Podobně o tom, že u savců existují dvě pohlaví. Když sám napsal, že existují dvě pohlaví, tak mu to Facebook smazal jako nenávistný komentář.
podtitulek. Sociální sítě, které u nás budou chtít podnikat, budou muset respektovat svobodu slova. Řekl, že důvěra v média se mění. Když se ještě před časem ve zprávách v 7:30 odvysílalo, že jste zlej člověk, byl jste mrtvej, podotkl. Tak tomu už ale dnes není. Lidé hledají alternativu, hlavně na sociálních sítích. Existuje proto snaha dostat sociální sítě pod kontrolu. Nejen v Číně, ale i v západní Evropě. Klaus řekl, že proto představuje zákon, který by sociálním sítím zakazoval cenzuru a garantoval by svobodu slova, jež je zakotvena v ústavním pořádku České republiky. Někdo sice říká, že v případě sociálních sítí jde o soukromé společnosti, ale pokud jde o hospody, jsou to také soukromé podniky a je tam zakázáno kouřit. Stejně tak hotely nemohou odmítat ubytovat černochy, jak to bylo legální v americkém Tennessee. Zakázána by byla pouze výzva ke genocidě a podobné věci. Sociální sítě, které by chtěly podnikat v České republice, by musely svobodu slova respektovat. Václav Klaus mladší nám po svém vystoupení poskytl krátký rozhovor, píšou Parlamentní listy. A první otázka zní takto. Vy chcete předkládat návrh zákona, který by zakotvil, že Facebook nebude moci cenzurovat vyjádření lidí. Odpověď. Nejenom Facebook, ale jakékoliv sociální sítě. Cenzurovat je neústavní. Princip svobody slova je nadřazen nějakým smluvním podmínkám a tak dál. Má to být ve stejném duchu, že soukromé společnosti si obecně nemohou dělat, co chtějí. Ani dopravní společnosti, ani hotelové, ani restaurační. Platí tam nějaká pravidla. V roce 1962 měly v USA hotelové společnosti ještě odmítat ubytování pro černochy, zatímco ve Francii to možné nebylo. Stejně tak si myslím, že provozovatelé sociálních sítí, kteří chtějí podnikat v České republice, musí zaručit svobodu slova s výjimkou výzev ke genocidě a podobně, ale nikoli vytvářet prostředí, kde panuje cenzura a kde jsou umlčovány názory lidí a podobně. Další otázka. Už jste to nějak předjednával? Nejdřív čekám, až to právníci dokončí, abych měl tu materii, kterou bych mohl předložit. Pak to řeknu na našem klubu a také budu chtít získat širší podporu poslanců jiných stran, aby to mělo šanci uspět. Už víte zhruba, kdy byste to chtěl předložit? Tak doufám, že během 14 dnů, 3 neděl právníci něco vytvoří. Ten proces bude nějakou dobu trvat. Nebude to jednoduché a potom s tím vyjdu ven. Lze to očekávat někdy na podzim. Čekáte, že to uspěje nebo že to bude zameteno? To nevím. To se samozřejmě ukáže, ale je to velké téma této společnosti, takže doufám, že to nějakou podporu získá. No a samozřejmě by to bylo vynikající, kdyby se to povedlo. To neříká Václav Klaus, to jsem dodala k tomu článku já. Nicméně tento návrh Václava Klause, o kterým začal hovořit, ještě ten zákon není v návrhu, pokud jsem to správně pochopila z předchozího článku, tak vyvolal už ostrou polemiku a ostré reakce, což se konec konců dalo čekat. Pokud máte zájem se podívat na to, kdo co říká, tak to najdete také na Parlamentních listech pod titulkem Ptákovina na zvracení, braňte se. Návrh Václava Klause mladšího proti cenzuře na internetu má pokračování. Ale my se nyní podíváme na jiný článek, na jinou událost, která v našich dějinách je velmi důležitá. Před 80 lety se Henleinovci pokusili v československém pohraničí o puč.
Berlínem financovaný pokus o puč sudetských Němců vedených Konrádem Henleinem, který vypukl v pohraničí v noci z 12. na 13. září 1938, byl součástí Hitlerovy kampaně proti Československu, píše ČTK. Tak to se tedy opravdu divím, že si ČTK vzpomněla, ale to je dobře a my pokračujeme v článku. Ozbrojené střety vypukly jen pár hodin poté, co německý vůdce ve fanatickém projevu na sjezdu NSDAP v Norimberku obvinil Prahu z toho, že útiskem sudetských soukmenovců vytváří nesnesitelnou atmosféru a přispívá k zostřování mezinárodní situace. Přestože československá vláda proti vzbouřencům rázně zasáhla a nepokoje za pouhé dva dny potlačila, rozbití státu už zabránit nedokázala. Henlein stejně jako další činitelé sudetoněmecké strany uprchl do Německa. Tam připravil 14. září na Hitlerovu žádost vyvolanou vůdcovou chystanou schůzkou s britským premiérem Nevillem Chamberlainem. Prohlášení, v němž se mimo jiné pravilo, že obsahem dalších jednání o sudetoněmecké otázce může být jen odstoupení pohraničí českých zemí Německu. Hitler na jednání s Chamberlainem 15. září žádal postoupení území s více než 50% německého obyvatelstva. Vláda premiéra Milana Hodge požadavek nejprve odmítla, ale po nátlaku britského a francouzského vyslance nakonec 21. září souhlasila. V noci na 30. září pak nejvyšší představitelé Británie, Francie, Itálie a Německa podepsali Mnichovskou dohodu, která plně akceptovala německé územní požadavky vůči Československu. Československá vláda týžden Mnichovský diktát přijala. Takže to jsou ona pro nás tragická výročí a já jsem ráda, že alespoň krátký článek ty události zmiňuje. A nyní naopak žhavá současnost, ono to všechno souvisí se vším. My si teď přečteme článek, který vyšel na serveru Rukojmí pod titulkem, že tu nejsou žádní migranti, tady něco nehraje, upozorňuje generál Blaško, senátní kandidát. Je to rozhovor. A první otázka zní, rozhodli jste se kandidovat do Senátu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Proč jste se rozhodl vstoupit do politiky? Protože si myslím, že je třeba něco změnit a je potřeba, aby SPD měla podporu i v Senátu, protože spousta věcí, které prosazuje, jsou skutečně na úrovni a je to hlavně pro občany, nikoliv pro sebe, ale pro lidi. Navíc třeba budu mít možnost mluvit k některým otázkám týkajícím se armády, protože doposud jsem bohužel nemohl, takže se mi možná podaří do některých věcí zasáhnout jako senátor. Do jakých věcí byste jako senátor chtěl zasáhnout? Na obraně je toho dost, o čem by se dalo jednat a co by bylo potřeba, aby se dostalo na patřičnou úroveň. Například, ptá se redaktor, například organizační struktura, systém vedení a řízení. Oni sice na něčem pracují, ale jak je vidět, asi by s tím potřebovali pomoct. Už jste to trochu načal, ale moje další otázka zní, proč zrovna SPD a ne jiná strana? Protože když se podíváte na mapu politických stran, tak mezi nimi žádný výběr není. Ti, co to tady vedli, to dovedli tam, kde to je. Hnutí ANO se sice o něco snaží, komunisté tomu přihlíží svým způsobem a i když jsou ve sněmovně a pravděpodobně se snaží něco dělat, vždy jim vše smetou ze stolu, protože jsou komunisté, ti ostatní bohužel.
SPD určitě patří mezi strany protiimigrační, jejíž sílící podporu můžeme vidět napříč evropskými státy. Jak si SPD vede ve srovnání s ostatními stranami například v Rakousku, Francii, Německu a podobně? Vede si docela dobře, protože když se člověk podívá, tak některé zákony se podařilo prosadit prvním čtením ve sněmovně. Když budou takhle pokračovat dál, tak se jim to povede, protože předseda neustále opakuje, že prosazuje program a skutečně tak činí. Proto si samozřejmě myslím, že jsou na tom po této stránce docela dobře. Vy sám jste vystudoval vojenskou akademii Bundeswehru v Německu. Tam se nyní konají protesty kvůli migraci. Jak vnímáte dění v Německu a demonstrace v Chemnicu? Jestli někdo nazývá prosté občany nějakými neonacisty, vžijte se do situace těch lidí. Abych šel večer ven a ohrožoval mě někdo na životě, tak na takový život se mohu vykašlat. Samozřejmě se seberu a půjdu demonstrovat, protože čeho je moc, toho je příliš. A to nám ještě 99% věcí, které se staly, ani neřeknou. Domnívám se, že situace v Německu je obrovská rozbuška a nevím, kam až povede. Jestli je to hoax, nevím, ale viděl jsem na Facebooku video, jak se jakýsi migrant snaží svolávat 10-tisícovou demonstraci, kam přivede autobusy plné migrantů, aby demonstrovali. Tak co se dá čekat? Že se do sebe pustí a pak jich pán Bůh ochraňují jednu i druhou stranu. Kdyby tito lidé respektovali naši kulturu, tak proti nim nikdo nic mít nebude. My jsme do určité doby byli schopni a žili jsme vedle sebe. Nebylo to nic moc, ale dalo se to snést. Nicméně spolu na jednom území zkrátka žít nemůžeme. Jejich náboženství, respektive islám, něco takového vylučuje. A redaktor... Jsou neintegrovatelní, jak občas slýchám, to je otázka. Naši obyvatelé jsou tady. V Mostě museli s nakladačem týden vyklízet hnůj, který tam nadělali. Dostanou nový byt, všechno zdevastují a zničí, řvou, že v takovém chlívu žít nebudou a chtějí další nový. Tak to je bohužel. Dovolil bych si tvrdit, že v případě migrantů jde o to samé. Nevím, zda jde o hoax, ale viděl jsem video, jak přijela policie do hotelu, za nimi několik autobusů migrantů, majiteli sebrali klíče a ubytovali je tam. A teď mudrujte, to je skutečně pro toho člověka něco jako... Tři tečky. Určitě bude migranty do nejdelší smrti děsně milovat. Je pro Německo cesta ven? Ptá se redaktor. V momentální situaci asi těžko, protože nevím, jak chtějí vypravit takové kvantum migrantů, které si tam Angela natahala. To nevím. Museli by je vozit do Hamburku, naložit na lodě a odvést zpátky do Libye nebo kamkoliv jinam. Neumím si to představit a bez krve prolití by to asi nešlo. Jak hodnotíte současný přístup Itálie? Matteo Salvini je můj člověk. Skutečně, co říká, tak dělá. Zavřel přístavy, akorát mě mrzí, že neziskovkám nezabavilo lodě a kapitány rovnou neposadil do basy, protože to by bylo to nejlepší, co by mohl udělat. Není možné mezinárodní právo vykládat tak, že když vidím člun s desítkami namačkaných lidí s plovacími vestami a evidentně jim nejde o život, tak je naložit. Nechápu, z jakého titulu je nakládají a vozí si je domů. Když ne tam, tak do Španělska. A když ne Španělsko, tak si je vezme Malta. To prostě není možné. Měl jejich přístup přijít už dříve? Vůbec přístup Evropské unie je v této otázce naprosto vágní. Něco vykřikují o Schengenu a kdesi cosi, ale aby zavřeli hranice, to ne. A okolní státy? Nevím, jak se k tomu staví jejich představitelé, že dovolí, aby se na území, na území přivalilo takových lidí. Otázka,
Andrej Babiš mluvil o migrační krizi právě s německou kancléřkou Angelou Merkelovou. Překvapivě vznikl závěr, že se neshodnou. Bylo jejich setkání k něčemu? Myslím, že nebylo vůbec k ničemu, protože i kdyby na ní klečeli, bude stále trvat na tom, že se jedná o správnou věc. Ale bohužel, ať se na mě nezlobí, ani jsem nečekal jiný výsledek. Ale druhá věc je, proč Babiš tak otočil s Okamurou ve vládě, protože to byla docela chyba. Nevím, co si o tom myslet, ale důvěru to ve mně nevzbuzuje, ani všechny jeho proklamace. Navíc je mi podezřelé, když se říká, že u nás žádní migranti nejsou. Tak když se podíváte na mapu, kterou kdo si vytvořil a zveřejnil, že je tu tolik modliteben a už tady máme dvě mešity. A žádní migranti tu nejsou? To je postavené na hlavu, ne? Nezdá se vám, že to někde úplně nehraje? Co to na nás zkoušejí? A jestli se tady někdo začne cpát do zastupitelstev a tak podobně, tak nás nakonec s porodností prostě převálcují. Jak řekl Kadáfí, co jsme nedokázali meči, dokážeme dělohami našich žen. Tak to byl pan generál Blaško, který kandiduje do Senátu za SPD v rozhovoru pro server Rukojmí. No a k událostem v Chemnicu, o kterých byla v rozhovoru také řeč, připojíme teď další události, tentokrát v Kotenu. Koten se zřejmě připojí k Chemnicu. Protesty po zatčení dvou Afgánců při podezření z usmrcení člověka ve východoněmeckém městě Koten zřejmě budou sílit. Německá policie je v pohotovosti. Stovky lidí bezprostředně vyrazily do ulic východního německého města Koten poté, co zemřel 22-letý muž po rozepři se dvěma afgánskými občany, kteří byli následně po činu zatčeni. Oběť zjevně zasáhla do sporu cizinců o německou ženu, který podle svědeckých zpráv zahrnovala dva podezřelé a třetího afgánského muže. Podle svědků událostí byl následně mladík hájící ženu tvrdými kopy do oblasti hrudníku a hlavy připraven o život. Oficiální zpráva z místa hospitalizace ale uvádí, že následek úmrtí je nejspíše srdeční selhání a soudní pitva tuto tezi oficiálně podpořila. Oficiální zprávy. Zatímco první výsledky vyšetřování i hned bezprostředně na místě činu říkají, že muž byl usmrcen kopy do hlavy poté, když se dostal do konfliktu se dvěma jinými muži z řad žadatelů o azyl, se nakonec po soudní pitvě nepotvrdilo. Zemřel v nemocnici na srdeční selhání. Oficiální prohlášení policie. Pitva zjistila, že úmrtí není v přímém vztahu s utrpěnými zraněními hlavy a že podle stávajícího státního zastupitelství měl tento člověk již existující vážné srdeční onemocnění. To ale nezastavilo stovky demonstrantů, aby se vydali do ulic Kotenu hodinu poté, co antimigrační aktivisté v Chemnicu zahájili samostatnou výzvu k protestům ve městě, také v celé východním Německu. V reakci na smrt byly okamžitě vyslány stovky policistů do města Koten v očekávání silných pravicových protiimigračních protestů a potenciálních nepokojů krajně pravicových skupin. Policie si do města přivezla dvě výkonné mobilní vodní děla, čili dvě výkonná mobilní vodní děla a stovky dalších mužů. Tato smrt tak přichází krátce po zabití druhého německého muže ve městě Chemnitz koncem srpna tohoto roku, kde byl pobodán a zabit mladý muž skupinou žadatelů o azyl, údajně pocházejících z Iráku a Sýrie, za vraždu, která rozlítila v Německu masu lidí a vyvolala v Sasku masové nepokoje. Politické hnutí Pro Chemnitz, které organizovalo protesty proti imigrační politice v německém Chemnitzu při srpnové vraždě německého mladíka,
s německo-kubánskými kořeny uvedla, že včerejší smrt byla jen dalším důkazem, že Němci jsou všude zabíjeni, a prohlašují, nesmíme to nechat znovu, nebo nesmíme to dovolit asi znovu. Ti, kteří se postavili proti otevřené politice Angely Merkelové, používají vraždy páchané migranty jako další důkaz toho, že zločin a nejistota v Německu vzrostly od okamžiku, kdy kancléřka Merkelová před 3 lety otevřela brány Německa pro miliony žadatelů o azyl. Teď se podíváme prostřednictvím hlavních zpráv do Švédska. Ve Švédsku má levicový blok po zjištění chyby o 2 křesla více než středopravý blok. Levicově orientovaný blok švédského premiéra Stefana Löfvena má po nedělních volbách o 2 křesla v parlamentu víc než středopravý opoziční blok. Z jedné volební místnosti totiž nahlásili chybu. V pondělí večer o tom informovala tisková agentura DPA. Protievropský a protipřistěhovalecky zaměření švédští demokraté SD mají díky tomu o 1 křeslo víc, než bylo původně oznámeno, jak ukazují předběžné oficiální statistiky. Toto křeslo bylo předtím připsáno středopravému opozičnímu bloku známému pod názvem Aliance. Jelikož švédští demokraté nepatří do Aliance, Löfvenův levicový blok má nyní o 2 křesla více než středopravý blok. Chyba se stala ve volební místnosti v severní části Göteborgu, druhého největšího města země, uvedla švédská tisková agentura TT. Volební představitelé tam zaměnili výsledky parlamentních voleb s výsledky jiných voleb, které se konaly v ten samý den, vysvětlila místní volební komise. Volební výsledky se však ještě mohou do středy změnit. Tehdy totiž ústřední volební komise dokončí sčítání hlasů občanů, kteří hlasovali s voličským průkazem mimo své trvalé bydliště. A Švédsko podruhé, taktéž z hlavních zpráv z dneška. Stál tam s malou vlaječkou Švédska. To neměl dělat. Antifašisti plivali a útočili na mladého Švéda, který byl na předvolebním mítingu. Nejhorší životní zkušenost zaznamenal mladý Švéd na svém videu uplynulou sobotu, po dobu předvolebního mítingu, na kterém stál a držel malou vlaječku Švédska. Dnes jsem zažil jednu z nejhorších zkušeností svého života. Cítím se úplně hrozně, píše na svých stránkách mladý Švéd a vyzývá, aby se lidé podívali, jak vypadá pravá v uvozovkách tolerantní a milující tvář sluníčkářů politické levice. Byl jsem na mítinku Jimmyho Akessona, což je předseda švédské nacionalistické strany Švédští demokraté. U sebe jsem měl malou švédskou vlajku. Potom jsme šli do nedalekého obchodu. Nedaleko stálo velké množství levicových extrémistů. Na neštěstí si mě všimli a prorazili policii, která jim dělala živý zátaras. Zapnul jsem kameru na telefonu, abych měl v případě potřeby důkaz o jejich útoku. Obklopili mě, začali mě ponižovat a plivat na mě. Neměl jsem žádnou šanci se bránit. Za svého života jsem se ještě nikdy neocitl v boji. Mám okolo sebe lidi, kteří jsou vpravo, vlevo, komunisti, muslimové, ateisti a všechno možné mezi nebem a zemí. Jsem z přistěhovalecké rodiny. Můj dědeček byl v koncentračních táborech a bojoval proti nacistům a moje rodiče žili pod komunistickým útlakem. A navzdory tomu jsem podle těchto osob nacista, fašista a rasista. Pokoušel jsem se odtud
odejít, neboť si myslím, že není potřeba provokovat a končit v konfliktu. Jsem totiž toho názoru, že dialog může vyřešit toho nejvíc. A tak jsem se otočil, že půjdu zpátky. Ale když jsem pokračoval, skupina mladých antifašistických bojovníků se probrala, vytrhli mi vlajku z rukou a začali znovu křičet, píše Švéd jménem Max Martin Scalenius. Toto je dobré, kde je ta jejich láska? Modlím se za obrácení Švédska. Všechno, co tito lidé potřebují, je skutečná láska. Ukažme jim, že milujeme a chráníme naši zemi, přičemž to neznamená, že nenávidíme jiné země a kultury. Vyzývá Max den před volbami. Ve volbách potom švédští demokraté skončili na třetím místě se ziskem 17,6%. V nadcházejících volbách v roce 2014, ne v nadcházejících, ale v předcházejících volbách v roce 2014 získali 13% hlasů, což znamená, že si nyní polepšili o více než o 4%. Švédským demokratům k úspěchu ve volbách pogratuloval i italský ministr vnitra a podpředseda vlády Matteo Salvini, podle kterého se Švédsko po letech divoké a nekontrolovatelné imigrace konečně rozhodlo pro změnu. Konečné výsledky voleb se očekávají ve středu. Hlavní politické strany však už avizovaly, že do vládní koalice se švédskými demokraty nepůjdou. A teď něco z ekonomiky a jak jinak než nepříznivého. Článek vyšel na serveru sputniknews.com včera večer a jeho titulek zní: vedoucí analytik banky Rockefellerů. Svět stojí na prahu superkrize. Je to názor. Panika, nacionalizace a nepokoje na ulicích, které svět neviděl za posledních 50 let. Právě tak popsal budoucnost americké i globální ekonomiky vedoucí analytik americké banky JP Morgan Marco Kolanovic. Na počest desetiletého jubilea začátku světové finanční krize 2008 Kolanovic zveřejnil speciální analytickou zprávu, ze které vyplývá, že dnes světové finanční trhy jsou zranitelné před novou krizí ještě více než před deseti lety. V případě, když dojde k nejnegativnějšímu scénáři, krize bude natolik všeobjímající, že centrální banky, aby zachránily ekonomiku, dokonce budou nuceny provádět faktické operace nacionalizace nejvíce poškozených společností a vykupovat jejich akcie na trhu. Tato negativní prognóza Kolanovice tvrdě zkritizovala regulátory amerických a světových finančních trhů. Zpráva experta přitáhla pozornost médií právě proto, že Marco Kolanovic má reputaci člověka, který nemá sklony k přebytečnému pesimismu, ale někdy může přesně předpovědět budoucí problémy na světových trzích. Odborník, který už předpověděl několik malých krizí, teď může přesně předpovědět i velkou krizi. Kromě toho, Kolanovic je vedoucím analytikem banky JP Morgan, která řídí aktiva v hodnotě 2,7 trilionů dolarů a tradičně se pokládá za rodinnou banku Rockefellerů. Kolanovic uvádí několik tezí, které poukazují na zranitelnost nynější struktury finančních trhů. Za 10 let, které uplynuly od krize 2008, se prudce zvýšil počet burzovních a finančních operací, které přijímaly za několik vteřin počítačové systémy bez účasti lidí. Podle hodnocení IT Group, kterou citoval časopis The Economist v roce 2014, přibližně 65% transakcí na americkém fondovém trhu provádí počítačové algoritmy a ne lidé.
Kolanovic už popisoval několik malých krizí, například v únoru letošního roku, kdy americký trh bez důvodů ztrácel několik procent denně, které byly vyvolány v uvozovkách stádním chováním počítačových programů, jež řídili biliony dolarů. Prakticky ve všech podobných programech je založena instrukce, kterou můžeme přeložit do lidského jazyka následovně. Když se stalo něco nepochopitelného a neznámého, prodávej všechno a hned. Ve výsledku z toho vzniká řetězová reakce, když zpočátku od vnějšího šoku panikaří počítače a prodávají akcie za jakoukoliv cenu a pak to dělají ostatní počítače, které také začínají prodávat a tak dále až do krachu trhu. V minulosti takové situace přerušovali lidé, kteří přicházeli na trh, aby koupili náhle zlevněné akcie. Během posledních 10 let ovšem tito lidé byli propouštěni, protože už nebyli potřební. Kromě toho byli dražší než počítače. Tuhle řetězovou reakci Kolanovic nazývá velkou krizí likvidity a předpokládá, že budou použity tiskařské stroje centrálních bank jako radikální opatření. Vyvolá to nepředvídatelné sociální a ekonomické následky. Dá se předpokládat, že taková krize bude krátkodobá a že konečně lidé na trhu udělají pořádek. K tomu ale dojde jen za podmínky, že vnější šok, který i vyvolal řetězovou reakci, bude krátkodobý. Problém je v tom, že pokud šok bude systémový, trh se nepodaří zachránit pomocí obvyklých metod. Je nutno se také podívat na analytickou zprávu Marka Zandyho, hlavního ekonoma ratingové agentury Moody's. Zandy popsal pravděpodobný scénář šoku, který může přivést k opakování světové finanční krize. Zandy tvrdí, že minulá krize začala na trhu s nemovitostmi a pak se přemístila na celý finanční sektor a ekonomiku. Dnes se epicentrem krize mohou stát společnosti s velkým objemem půjček. Toto hodnocení je spojeno s tím, že měnová a regulační politika USA za posledních 10 let vedla k tomu, že místo bubliny hypotéčních úvěrů vznikla úvěrová bublina nezdravých společností, které by v rámci přísnější měnové politiky neměly mít přístup k vypůjčovaným prostředkům. Potenciálně toxické dluhy amerických společností tvoří 2,7 bilionů dolarů, přičemž rychle rostou. Značná část dluhů již zadlužených amerických společností jsou dluhy s nefixovanou procentní sazbou. Při dalším zvýšení sazby Fedem se i sami společnosti, i jejich věřitelé začnou sypat jako domino. Ekonom společnosti Moody's zdůrazňuje, že je ještě brzy na to s jistotou tvrdit, že právě tyto toxické dluhy povedou ke kolapsu. Ovšem podobnost situace se situací před vypuknutím krize roku 2008 až 2009 přivádí na nedobré myšlenky. Stojí za to říci, že Moody's již své klienty upozorňovala, že na Ameriku se valí bezprecedentní vlna korporativních bankrotů nezdravých společností a tato vlna povede k velmi vážným negativním následkům pro ekonomiku jako takovou. Není těžké uhodnout, že jako silný vnější šok, který vyvolá burzovní paniku, bude tato vlna bankrotů naprosto ideální. Díky tomu, že současná světová ekonomika je vysoce integrovaná, v případě začátku další krize v USA utrpí stejně jako minule, dokonce i země, které nebudou mít žádný vztah k její genezi. Taková je podstata globalizace.
ale na rozdíl od roku 2008 v případě příchodu další krize u velmi mnoha zemí vznikne přání obrátit globalizaci nazpět a pokud možno izolovat Washington na americkém kontinentu a zbavit ostatní svět od jeho nesporně toxického, politického a ekonomického vlivu. Tak to by svět, alespoň ten rozumný a myslící či přemýšlící, rozhodně chtěl. Nicméně to není vůbec tak jednoduché a kdo jste včera poslouchali otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina, tak jste jistě přesně v obraze o tom, co se děje. Já se v této souvislosti ještě omlouvám, včera tady u mě došlo k výpadku internetu a proto asi 20 minut jsme museli vysílat náhradní program a tím se stalo i to, že řada posluchačů pochopitelně u pořadu nevydržela, nicméně je to naprosto klíčový pořad. Jsou to otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina ze 4. září 2018 a velmi důrazně, jestli to tak mohu říci, vám doporučuji, abyste je zhlédli nebo si vyslechli, buď zhlédli na YouTube, kde jsou s titulky, anebo si je můžete poslechnout na našem rádiu, což je podle mého názoru mnohem pohodlnější a proto to také dělám, ty pořady. Takže tolik ke krizi, k možné krizi. Z článku, který vyšel na Sputnik News. No a když se podíváme na výhled ekonomický u nás také, na Sputnik News vyšel článek včera, který má titulek Šichtařová promluvila o tom, co čeká českou ekonomiku. Česká ekonomka, manažerka a podnikatelka Markéta Šichtařová prozradila, na čem závisí růst české ekonomiky v rozhovoru pro Madame Business, který zveřejnila na svém facebookovém účtu. Nejdříve promluvila o Evropské unii a její budoucnosti. Myslí si totiž, že se podoba unie časem může změnit. Otázkou je, jestli Evropská unie bude existovat ve stejné podobě, v jaké existuje dneska. Tedy já nepochybuji, že existovat bude, ale její forma může být pro naše dnešní chápání dost překvapivá. Vždyť ještě před 5 lety si málo kdo uměl představit, že by EU opustila Británie, jeden z jejich pilířů. A dnes je to faktem. Napsala na své stránce na Facebooku. Tak s tím opouštěním Británie je to takové podivné, stále se na ničem nedohodli. Zrovna dnes jsem zaznamenala článek na hlavních zprávách, který měl titulek v tomto smyslu, takže uvidíme, je to již více než 2 roky a prozatím se zdá, že se neděje vůbec nic. Ale my se vrátíme zpátky k tomu, co dál píše Markéta Šichtařová. Předpověděla také, jakým směrem se zřejmě bude posunovat český průmysl a ekonomika. Podle jejího názoru je naše ekonomika závislá na světovém ekonomickém vývoji. Vývoj naší ekonomiky je stoprocentně ve vleku globální ekonomiky. Jsme příliš malí na to, abychom mohli říct, že naše ekonomika si žije svým vlastním životem. Když globální ekonomika roste, roste i ta naše. Když globální ekonomika klesá, obvykle klesá i naše. Jediné, co my můžeme ovlivnit, je síla tohoto trendu. Globální ekonomika rostla během posledních let, takže rostla i ekonomika česká. Jenomže vzhledem k tomu, že ČNB po více než 3 roky intervenovala vůči české koruně, v uvozovkách podařilo se jí navrch k tomu českou ekonomiku přehrát.
tudíž rostla rychleji, než by tomu bylo bez intervencí. Důsledkem toho je, že až bude svět v dalších kvartálech zpomalovat, my se opět budeme propadat víc, než bychom museli. Zkrátka naše centrální banka dohnala náš hospodářský cyklus ve srovnání s tím globálním do absurdních extrémů v obou směrech, soudí. Dodala také, díky jakým schopnostem jsou Češi schopní pozitivně působit na ekonomiku země. Vzdělaná pracovní síla, pracovitost a jistý druh invence, jakýsi v uvozovkách švejkismus, kdy jsme schopni si z mála vydobít hodně. Řekla bych, že povaha našich lidí nás předurčuje k tomu, že bychom snad neměli ani v méně příznivých dobách dopadnout jako třeba řecké hospodářství, dodala. Problémem dnešních mladých lidí je podle jejího názoru to, že vyrůstali v přepichu a ochranou státu či rodičů a pod. Tady chybí opět slovo, přátelé, já se omlouvám, ale v těch několika málo článek bylo snad 15 chyb, tak zhruba 3 jsem neviděla, neodfiltrovala, takže to vypadá jako přeřek, ale není, je to chyba v textu. Takže ještě jednou tu větu. Problémem dnešních mladých lidí je podle jejího názoru to, že vyrůstali v přepichu a pod ochranou státu či rodičů. Na druhou stranu je tato otázka vždy velice individuální a záleží na samotném člověku. Pozastavila se také nad otázkou spotřeby obyvatel a také nad tím, jaký to má vliv na podnikání. Zdůraznila fakt, že některé věci ve skutečnosti nepotřebujeme, ale pouze chceme. Pokud firmy prosperují, vyrábějí pouze to, co někdo v uvozovkách potřebuje, jinak by jejich výrobky nikdo nekupoval, tedy tyto firmy by nepřežily. Že tato spotřeba je ve skutečnosti spíš chtění, je už jiná věc, protože co technicky vzato skutečně potřebujeme? Něco málo z jídla a oblečení, bydlet můžeme v jeskyni, spát můžeme na zemi, chodit můžeme bosí. Není to spíš tak, že určitou míru luxusu spíš chceme, než potřebujeme? A pozastavuje se někdo nad tím, že nechceme chodit bosí a chceme boty, i když to není v pravém slova smyslu potřebné? Nepozastavuje. Takže bychom se taky neměli pozastavovat nad tím, že někdo jiný chce 20 různých krytů na mobil, i když se bez nich dá žít. Obojí nepotřebujeme, jen chceme. Pokud si budeme hrát na soudce, co je potřebné a co ne, co máme a co nemáme vyrábět, už jsme zpět kdesi u marxismu a leninismu, uvedla ekonomka. Tedy nevím, jak přišla na to, že nepotřebujeme boty. V létě snad by to ještě šlo, ale v zimě si to asi představit nedovede nikdo, nebo že bychom si ovázali nohy nějakým hadrem. Tam si myslím, že trošku přestřelila, nicméně to, co chtěla říct, je asi jasné. Na závěr promluvila o budoucnosti, novodobém v uvozovkách náboženství, plastech a ekologii. Mám obavy o to, abychom si planetu nezničili tím, že ji budeme v rámci tohoto nového náboženství diktovat, jak to přežití má udělat. Planeta je chytřejší než my. Typický příklad – zákaz plastových brček v Evropě. Svět se topí v plastech a to je špatně. A naše novodobé a hloupé náboženství nám velí zakázat v Evropě plastová brčka. K čemu to povede? Budeme do Evropy vozit přes půl planety recyklovatelný bambus a pálit přitom letecké palivo. Vsadím se, že až se za 10 let od zákazu podíváme zpět, zjistíme, že menší ekologickou stopu jsme za sebou nechávali v době před zákazem. Když se tak dívám po svém okolí, všímám si, že málo kdo se chová tak ekologicky jako já, neboli ekologie mě hodně zajímá a
to, že nadávám na ekology, není proto, že bych nesouhlasila s jejich cílem, ale proto, že si myslím, že se tohoto cíle snaží dosáhnout chybnou, nepromyšlenou cestou. Regulace totiž vede ke zcela kontraproduktivním důsledkům, prohlásila Šichtařová. No a v tomto jsme s ní, předpokládám, většina z nás, vážení posluchači, zajedno. A ze Sputnik News se dále dozvídáme, že podle Merklové je násilí uprchlíků až na třetím místě mezi problémy, kterým Německo čelí. Podle kancléřky Angely Merklové Německo dnes čelí třem výzvám, mezi které patří pravicový radikalismus, antisemitismus a násilí ze strany jednotlivých uprchlíků. Navzdory nepokojům v Chemnicu kancléřka umístila násilí, které páchají uprchlíci, až na třetí místo. To je úvod článku a já si myslím, že dál to ani číst nemusíme, protože se vyjádřila naprosto jasně. A další zpráva. Francouzský ministr školství se vyslovil pro popularizaci arabštiny ve školách. Francouzský ministr školství Jean-Michel Blanquer považuje za nutné propagovat studium arabského jazyka ve školách země. Uvedl to na televizním kanálu BFM TV. Arabština je veliký literární jazyk, který by měli studovat nejen lidi pocházející z Maghrebu nebo příchozí z arabských zemí. Jedná se o kvalitativní strategii, kterou chceme použít vůči arabskému jazyku, uvedl vedoucí úřadu. Podle něj je arabština zjevně velmi důležitým jazykem společně s čínským a ruským, které nazval velikými jazyky civilizací. Samozřejmě by se tyto jazyky měly prosazovat, řekl Blanquer a dodal, že je třeba je udělat prestižními. Takže se máme všichni na co těšit, kromě všeho ostatního se budeme ještě učit arabsky. Prozatím made in France, ale brzy i u nás. A na závěr ještě jeden příspěvek z Facebooku. Je zde napsáno via, čili prostřednictvím Jirky Kobzy. Média změnila strategii. Příliš křečovitá sousloví o osamělých vlcích, psychických problémech a tichých, milých, mladých mužích, co každého zdravili, byla lidem k smíchu. A tak přichází lakonické konstatování, že reportované otřesné činy nesouvisí s terorismem a už vůbec ne s masovou migrací z nekompatibilních civilizačních okruhů nebo příslušností k náboženství míru. Velmi časté zprávy o nepochopitelné míře násilí ze strany mladých muslimů vůči svému okolí budou mít u nemalé části populace efekt Overtonova okna. Ač tomu nyní nevěří a výše uvedené zprávy vnímají jako červený hadr, časem si zvyknou. Hraje se o čas. O to, zda se v jeho průběhu Evropané vzbouří proti nastavené trajektorii současného pojetí bruselské politiky, včetně migrace, nebo zda se podaří udržet letargickou či alespoň neutrální většinu populace Evropské unie. Pokud by se totiž elitám podařilo udržet drolící se konsenzus, lidé migraci i jejím důsledkům z části přivyknou, z části rezignují. Nemalá část samozřejmě bude prudit. Západní Evropa v posledních letech testuje strategie, jak zacházet s lidmi, kteří nepřivykli revolučním změnám tavícího kotle národů, ničím jiným než realizací marxistického pojetí společenské revoluce, dnešní společenská transformace pod taktovkou EU není. Jako ideální se ukazuje mix mediální a individuální defamace, kombinovaných s výhrůžkami, v Německu média ve spojení s kontrarozvědkou a Antifou,
nastolením výjimečného stavu, při němž lze obcházet ústavní práva občanů, donedávna Francie, selektivním přístupem k rasismu dle barvy pleti útočníka a obětí, vynikají anglofonní země v tomto, brutální státní šikanou ideových vůdců odporu, jako například ve Velké Británii, či nedostatečnou ochranou vedoucí k vraždám kritiků islamizace Evropy. To se děje především v severských státech. Vše probíhá při dlouhodobé mediální kampani o... A teď je zde několik bodů. Nebezpečném a rostoucím pravicovém extrémismu, přitom kdy pravicoví extrémisté ničili celé ulice, rabovali, napadali oponenty se zbraní v ruce, porovnej s Antifou například v USA 2017. Takže ještě jednou přečtu tu hlavní myšlenku. Vše probíhá při dlouhodobé mediální kampani o nebezpečném a rostoucím pravicovém extrémismu, přičemž za extrémisty jsou většinou označovány mladé rodiny s malými dětmi a důchodci, kteří přijdou pokojně vyjádřit strach a nesouhlas s opresivní politikou států vůči vlastním občanům. V závorce saská města poslední 3 roky. Další bod, čeho se týká ta dlouhodobá mediální kampaň, je to kampaň o fake news, kterýmžto newspeakem establishment reaguje na přirozený pokles důvěryhodnosti MSM, čili masových sdělovacích prostředků, která musí z podstaty své existence držet linii a tím pádem lhát ve stále neudržitelnější míře na straně jedné a růstem popularity nových médií, které establishment pod kontrolou nemá a která lidem poskytují alternativní zdroj, bez něhož by se mnohé významné události vůbec nereflektovaly, či by jejich vyznění bylo opačné. Například Kolín 2016, Chemnitz 2018, kauza Tommyho Robinsona. A další bod, to je třetí případ dlouhodobé mediální kampaně o hate speech, což je dle dnešního v uvozovkách demokratického pojetí jakýkoliv projev kritický vůči některým politikám stávajícího establishmentu nebo jejich důsledkům. Zvlášť při použití neskreslených informací či statistik. Hate speech hlídají zástupy dobrovolných udavačů, nadšeně spolupracujících s establishmentem a jemu servilními nadnárodními korporacemi. Nadšení mladí udavači připomínají PSVB, čili pomocnou stráž veřejné bezpečnosti, v závorce vysvětluje pisatel, pro mladší skupina patologických deprivantů, kteří se vyžívali v buzerování spoluobčanů ve spolupráci s komunistickou policií. Smutnou ironií je, že mnozí spoluobčané, právem se označující za intelektuály, stále považují velká média za nástroje reflexe dění. Média ale události reflektují v omezené míře. Ty největší mediální domy a agentury události, trendy a postoje naopak vytvářejí, ohýbají, dezinterpretují. Taková byla jejich úloha od prvopočátku s čestnými výjimkami, předkládanými prostému lidu jako pravidlo. Dokud mnozí inteligentní, ale příliš důvěřiví lidé nepřestanou brát divadelní představení jménem mediální obraz demokracie jako v zásadě pravdivé, nic se nezmění. A s tím bohužel nemohu než souhlasit, protože několik takových lidí velmi inteligentních, velmi schopných, ale bohužel přesně
tak, jak bylo napsáno, naprosto věřících médiím mám ve svém okolí a hovořit s nimi o čemkoliv je naprosto neprůstřelné. Tak vážení přátelé, dnešní Letem světem internetem je u konce. Já vám děkuji za pozornost a předávám slovo do studia Beta panu Vladimírovi Kapalovi, který má pro vás jednoho velmi váženého hosta. Jistě jste se dívali do programu, takže dobře víte, kterého. Přeji vám pěkný večer a přihlásím se vám ještě v 21 hodin 30 minut s pořadem Plujeme proti.